Ahoj, vítám vás u svého nového videa a dnes budu řešit svůj život a to, jak jsem se snažila hubnout, kolik jsem vážila, jaké byly ty moje váhové výkyvy a prostě to celé takhle zhrnu. Sice už jsem to říkala v tom prvním videu částečně, ale dnes se tomu chci věnovat trošku podrobněji. Takže určitě mě sledujte, odebírejte mě, já budu moc šťastná. A určitě budu ráda, když mi napíšete a budeme si moc vyměnit svoje zkušenosti. Byla jsem normální dítě, které bylo jenom trošku oplácané, takový buclíček, určitě víte, co myslím. No a vlastně někdy od těch svých 4 let jsem si tohoto začala všímat z fotek, že nejsem už úplně jako štíhlá na těch fotkách, ale mám nějakou mírnou nadváhu. No a to jsem v podstatě měla celou základní školu a přestože se mi samozřejmě děcka ve škole smály a byla jsem prostě taková těžkopádná, tak jsem byla docela sportovně založená, tak jsem vlastně jako chodila do aerobiku, do gymnastiky. No a dokonce, když se dělily třídy v 5. třídě do toho vyššího stupně, že se jako rozhodovalo, kdo kam půjde, tak si představte, já jsem šla do sportovky. Já jsem byla ve sportovní třídě, kde bylo prostě více hodin tělocviku. Mám takový pocit, že to tak bylo, já už si to vlastně ani nepamatuju. Ale opravdu jako já jsem nebyla zase tak marná na ten pohyb, jo. Je to divný, ale je to tak, no. Takže celou tu základku jsem byla jako při těle a vlastně někdy v té 9. třídě, na konci té 9, jsem se rozhodla, že budu hubnout. A už na tom vyšším stupni, nevím jestli na nižším, tam možná už taky, ale na tom vyšším stupni už vím, že mi ta moje váha vadila, že už to prostě byl pro mě nějaký problém, že už jsem se tím trápila, že už mi to ti lidi dávali najevo, hlavně v rámci té školy, ale nejenom v té škole, jako jo, určitě i něco v rodině občas padlo, nebo i od jiných kamarádů, vím, že jsem to prostě řešila už na tom 2. stupni fakt hodně. Pak jsem teda v té 9. třídě nebo na konci té 9 zhubla 7 kg za 2 měsíce. Ze 62 kg na 55. Myslím si, že tady se můžeme začít bavit o mé váze, protože vlastně v té 9. třídě už jsem měřila tolik, co měřím teď, což je těch 158 cm. Myslím, že už možná i v 8, ale dejme tomu, že budeme to brát od té 9. třídy někdy v těch 15 letech. Takže to jsem poprvé zhubla ze 62 kg na 55, takže asi si umíte představit, že i když jsem měla těch 62 a byla jsem jako oplácaná, tak co bych dneska dala za 62 kg, pane bože, vždyť to je normálně podle i BMI, které já teda moc neuznávám, protože si myslím, že nezohledňuje spoustu věcí, tak to znáte, určitě budete souhlasit, ale i podle toho BMI bych byla už v normálu vlastně při těch 62 kg. Sice někde ke konci té hranice, ale mně by to úplně bohatě stačilo. Ne, že bych chtěla říkat, jak doma vypadat a že třeba ty opravdu štíhlé holky by nebyly krásné. To rozhodně říkat nechci, ale mně se u sebe líbí být ten kus štíhlé ženské, nebo štíhlé, to je možná špatné slovo, prostě kus zdravé ženské, samozřejmě bez obezity. Myslím si, že i ženy s obezitou můžou být krásné, když se budou cítit krásně, to je jasná věc, ale samozřejmě, jak už jsem tady řekla 100krát, mě jde fakt o to zdraví, není to klišé, jde mi o zdraví, takže chci být prostě normální, zdravá, ženská, ale kus ženský se zadkem, prsama, bokama a tak dále. Takže opravdu 62 kilo, to je sen a doufám, že se mi to teda jednou povede. No ale abych pokročila, takže já jsem teda zhodila na těch 55 kilo, ale samozřejmě mi to moc dlouho nevydrželo a během asi 5 roku jsem se dostala zpátky třeba na těch 60. No a pak jsem v podstatě na té střední škole se držela mezi 60 a 70 kg jsem kolísala. Myslím, že úplně ty maxima byly necelých 70 kg. 70 jsem snad ani neměla. Myslím, že maximálně třeba 68, ale většinou prostě průměr 64-65, asi tak. Takže jsem byla prostě takový ten normální kus ženský, ale samozřejmě mě to pořád trápilo, pořád jsem chtěla zhubnout, pořád jsem byla nespokojená. Vždy jsem jako přibrala nějak, pak jsem zase zhubla a tak se to opakovalo podle mě i v rámci té střední školy během těch 4 let. Se to opakovalo třeba 5krát nebo prostě pořád dokola. Jsem jako kolísala prostě z těch skoro 70
zase k těm 60. A neustále jsem myslela na to, že jsem tlustá. To vlastně pokračovalo i na vysoké škole. Pořád jsem kolísala mezi těmi 60-70 zhruba. Už jsem se pak vlastně čím dál vždycky víc přibližovala těm 70 kilům. A myslím, že někdy ve 22-23 letech jsem se dostala nad 70 a prostě pak jsem tak ještě myslím jednou zhubla prostě k těm 60 kilům. Já už ani nejsem schopná říct, kolikrát se tohle opakovalo. No a potom jsem to přibrala a stále jsem kolísala, až jsem se třeba ve svých 23 letech asi tak dostala na 80 kilo zhruba, nebo necelých 80. No a pak už jsem, myslím, nikdy nezhubla. Pak už to prostě šlo jenom dál a dál, až jsem prostě přibrala nad 80, až jsem se dostala na těch 90 a pak jsem teda zase ten minulý rok z těch 90 se dostala zpátky k těm 80. No ale zase jsem během toho minulého roku, na konci toho minulého roku přibrala až na to, co jsem měla tento rok, a to bylo až 95 kilo. Takže jsem obézní ty 3-4 roky, spíše ty 4, a myslím, že jsem nemusela vůbec být. Opravdu je to jenom v té hlavě, je to o té psychice, zase to zní jako klišé, říká se to všude dokola, ale ono to tak opravdu je, protože já to vidím na sobě. A myslím si, že bylo naprosto zbytečné se tím dřív trápit jako nějakou nadváhou, jako, nebo že jsem to spíš strašně přeháněla. Ne, že bychom to neměli třeba řešit vůbec, ale fakt jsem to přeháněla a vidím, jak opravdu i to okolí jako vám k tomu pomůže, protože vlastně vám fakt všichni dávají najevo, že jste tlustí, že byste měli zhubnout a prostě přijedete k někomu z rodiny po nějaké době a ten vám řekne, ježiš, ty jsi přibrala, tak jako to není příjemné, že jo? A zvlášť ne té pubertě nebo i jako po tom 20. roce, pořád jako sice už nejsme v pubertě, ale ten hlad věk je jako docela citlivý, ještě nejsme třeba úplně dospělí, ale jako myslím si, že i těm dospělým to vadí, i těch se to dotýká, to je vlastně jako i ve výsledku pak úplně jedno, kolik je vám let, ale prostě myslete na to a určitě neříkejte svému dítěti nebo komukoliv, že by měl něco dělat se svojí váhou, jako jo, podle mě to je úplně zbytečný to někomu říkat. I když má třeba fakt obezitu, protože vlastně vy tím jako ničeho nedocílíte, protože ten člověk většinou, on chce sám, on sám se tím trápí, já nevěřím tomu, jako že ne, že by to nevěděl, neviděl, nebo že by se mu dobře žilo, možná někdo, ale jako většina lidí si myslím, že se tím strašně trápí, něco i s tím chce dělat, ale vy jim nepřidáte, jako když jim ještě něco řeknete. Já tady teďka dělám chytrou, jo, to zase, abych tak nevypadala, že prostě říkám, jako co je dobře, co je špatně, ale opravdu mi přijde, že bychom neměli nikomu říkat, že by měl zhubnout, že by ze sebou měl něco dělat, protože tyhle řeči opravdu k ničemu nejsou, protože jako k čemu by byly. My tím fakt akorát ublížíme tomu člověku a on sám musí vědět, co on sám chce. Takže fakt nikomu to neříkejme. O tom okolí jsem mluvila vlastně už i v jiném videu, ale myslím si, že dnes je to opravdu úplně příšerné s tím, co čteme v časopisech, co vidíme na sociálních sítích a že ten tlak, zejména na mladé holky, je opravdu šílený a myslím si, že i to může být kámen toho úrazu, proč ve 21. století trpíme obezitou snad nejvíce, co jsme kdy trpěli, přitom paradoxně nejvíce výživových poradců, to studium všeobecně zdravého životního stylu, našeho těla, potravin, je prostě největší dnes v tom 21. století, ale prostě tenhle velký paradox si myslím, že by se dal vysvětlit právě tím, že nemáme v té psychice něco v pořádku, protože právě je na nás vyvíjen ten tlak, že bychom měli vypadat dobře, měli bychom být úspěšní, měli bychom být štíhlí. A to si myslím, že může možná být to, proč jsme jako lidstvo obézní úplně nejvíc tohle století.
Moje segra mi našla jeden článek a já věřím, že těch článků takových na internetu bude milion, kde vlastně byly různé celebrity a bylo napsáno u každé z nich, kolik ta daná celebrita váží a kolik měří. A vlastně tam bylo jejich BMI. No a tuším, že to bylo u Beyoncé, tak tam právě bylo, že má úplně jako uprostřed toho normálu to BMI vycházelo, ale někdo z té redakce napsal, že jako dobrý, ale že by se měla hodně hlídat. A u těch celebrit, které měly úplně to BMI na té hranici mezi tou podváhou a normálem, že třeba i byli v tom normálu, ale byli tam v něm úplně těsně a stačilo málo, aby už byli v té kategorii té podváhy, tak tam vlastně jako ten, kdo ten článek psal, tak je úplně vychvaloval, že jsou na tom ideálně. Takže vlastně, co si z toho vezmou mladé holky? Já vím, že nepřicházím s ničím novým, jo? Že o tomhle už se debatuje dlouhá léta, jo? Ale je fakt pravda, že ten trend si myslím, že pořád je v nějakém tom extrému. A jako zase nechci říkat, že by holky, které prostě jsou opravdu hodně štíhlounké, tak že by měly přibrat nebo tak, to ne, ale prostě nemělo by se to tlačit někam pořád. A ještě opravdu jako je ta tendence to tlačit jako do fakt nějakého extrému, protože určitě, ač teda to BMI neuznávám, tak BMI třeba 18 jako je spíš extrém. Takže my vidíme v časopisech modelky, v televizi a dnes už teda hodně na sociálních sítích nebo různé herečky, vidíme všude kolem tu štíhlost. I když dnes už ten trend zase je asi trošku jinde, než byl dřív a už jsou ty plus size modelky, což je super, protože to si myslím, že může přispět tomu, aby prostě všichni netoužili po té naprosté štíhlosti bez gramu tuku, ale jako všude to na nás takhle vykukuje a my potom opravdu máme třeba pocit, že bychom měli zhubnout a že jsme tlustí. A do toho, když nám to ještě dává najevo to okolí, že nám někdo i z rodiny říká, že bychom s tím měli něco dělat, nebo naši kamarádi, nebo ve škole se nám posmívají. I když třeba máme i normální váhu, jo? Třeba by nám i doktor nebo doktorka řekli, že jsme naprosto v pořádku, tak i tak se nám třeba někdo dokáže za to posmívat, jo? Že třeba máme malinký bříško, nebo já nevím, jo? Přemýšlejme nad tím, že jsme fakt v zajetí té společnosti a myslím si, že bychom se měli snažit si to v hlavě přenastavit tak, aby ta posedlost tou štíhlostí nebo tím vlastním tělem nebyla na tom prvním místě, nebo aby jsme nebyli posedlí ideálně tím svým tělem a zkusme si na to první místo dát úplně něco jiného, než je to, jak vypadáme. Já si myslím, že tohle nám může hrozně pomoct, že se fakt zaměříme na úplně jiné věci. Ne, že bychom neměli vůbec řešit zdraví a naše tělo, ne, že bychom ho měli úplně dát na poslední místo, ale nebýt tím tak posedlý a neřešit to od rána do večera. Myslím, že právě tohle spojuje všechny z nás, ať už trpíme obezitou, anorexií, bulimií, jakoukoliv poruchou příjmu potravy, tak my prostě jsme posedlí svým tělem. Od rána do večera myslíme na jídlo, pořád to řešíme a je tedy dobré se snažit se z tohohle vymanit. Je to těžký, myslím, že to jsou fakt hlubší problémy v nás, právě ta malá sebedůvěra, ten pocit té nedostatečnosti, o čemž mluvím zase v jiném videu, a další jiné věci. Musíme se ale snažit nad tím vším vyhrát a já věřím, že když budeme chtít, takže nad tím prostě vyhrajeme. Pokud se vám moje video líbilo, tak neváhejte a odebírejte tento můj kanál Už nechci být obézní a sledujte mou hubnoucí cestu. A já se budu moc těšit na další video. Ahoj!